18. června připravilo informační centrum našeho města novou službu pro milovníky cykloturistiky. Cyklový lety s průvodcem. Vyjet na kole s průvodcem dá poznávání míst i krajiny ze sedla bicyklu úplně jiný rozměr. Pojedete po cestách, které byste možná podle mapy nevybrali, a dozvíte se i to, co z tištěných průvodců nevyčtete. Je připraveno celkem 5 okruhů. Trasy vedou jak po značených cyklostezkách, místy po turistických stezkách nebo po cestách, které tyto spojují. Každá trasa má svůj název, jako například údolím Zlatého potoka na Ždánov, údolím Losenice k Buzošné nebo dobytí hradu Kašperk. Na kole pochopitelně, ne halapartnami. Délka těchto okruhů je rozdílná. Nejkratší měří 12 km a nejdelší 27 km. Nejlepším typem kola pro tyto cyklo výlety s průvodcem jsou horská kola, hlavně elektrokola, a samozřejmostí je pochopitelně cyklistická přilba a základní cyklistické vybavení. Každý jede na vlastní nebezpečí. Důležité je se nebát kopců, i když co se nedá vyjet, dá se přece vytlačit. Trasy mohou být zaměřené jak pro zdatné sportovce, ale i pro běžné cykloturisty. Nově si elektrokolo již v Kašperských horách můžete i půjčit, a to v půjčovně a servisu Elektrokol Kolotoč v prvním patře prodejny potravin ZKD na náměstí v Kašperských horách. Tak na tomto místě je start každé cyklotrasy. Od radnice a čeká na nás dnes výlet v celkové délce 27 km. Pojede se po silnici a pak se stočíme na místa, kde už silnice žádná moc nebude a bude okolní krásná krajina. Dobrý den. Takže za chvíli vyrážíme. Máme za sebou první výjezd. Jsme pod Hájenkou nebe. A co jsem zapomněl říct, že tahle trasa se jmenuje Trasa Emila Kincla k Divokému Bystru. Divoké Bystro u Úbyslavy, kam dojedeme. A okruhem se budeme pak vracet zpátky. Teď jsme tady pod Hájenkou nebe a říkám si, jak tady stojí teď ten stativ s kamerou, tak ti řidiči, kteří projíždějí, tak někteří hodně šlapali na brzdu, protože si mysleli, že to je radar, tak se všem řidičům omlouvám. Ale pokračujeme dál. Tahle trasa je vhodná pro elektrokola, protože ono to stoupání nebude, jenom jedno. Jsme v Řetenicích, což je malá obec na cestě z Kašperských hor směrem na Vimperk. Tady za mnou je kaple v Řetenicích, kde se samozřejmě něco o ní dozvíte. Ale my teď budeme pokračovat stále ještě po silnici, ale jenom kousek, protože tam potom odbočíme na novou asfaltovou cyklostezku směrem na Nicov. Tady ze silnice u Řetenic je právě nová odbočka na cyklostezku a začíná stoupání 13 promile. Tady bylo vybudováno takové krásné odpočinkové místo, kde turista unavený může usednout. A zde je právě ta informační deska, která nám prozradí, jaké kopce jsou vidět v dáli. Vrchol Chum a hlavně Ostrý, Křemelná, Velký Falkenstein v Německu, Polední hora, tedy Poledník, nádhera.
Tohle je kostel svatého Martina, biskupa v Nicově, právě v Nicově. Jinak zajímavostí této obce je, že první zmínky o ní jsou z roku 1223. Tady je možné se dostat k mříži a snad je vidět také oltář se svatým Martinem. Jinak zajímavostí Nicova také je, že v roce 1945 tady muselo 730 Němců se vystěhovat, takže samotná obec Nicov tak skýtala v tom roce docela úctyhodný počet obyvatel. Tady na tomto hřbitově je hodně německých hrobů. Budeme pokračovat směrem dolů, kolem Kravína, na Úbyslav. Cesta teď vede na Studenec. Vede lesem s pevnělou asfaltovou cestou. Krásnou! Tak v tuhle chvíli jsem v chalupách, což je 850 metrů nad mořem. Chalupy leží, to je nevelká obec na severovýchodním svahu. Tady naproti vlastně celou dobu, jak se sjíždělo krásně, tak tam byl vidět Javorník. Pokračujeme dál směrem na Úbyslav. Divoké Bystro se blíží. Jíždíme do Úbyslavy. Ten sjezd tím lesem byl nádherný. A výhled samozřejmě stále na Javorník a na tu lesní planinu, tak ten tam také stál za to. Teď už projedeme Úbyslaví a stočíme se právě směrem k tomu divokému bystru. Tak tohle je divoké bystro. Dneska teda divoké není, dneska je velmi klidné, protože dneska tady vůbec nikdo není, ale jinak, když je potom sezóna a i kemp se zaplní, tak je tady živo. A hlavně o bystru divokém kolují různé legendy. Takže zde na účastníky cyklovýletu s průvodcem čeká občerstvení. Zde vydechnou. Dneska mě tady přivítali jenom tadyhle tety. Ahoj kozy. Cesta teď vede zase lesem, jak vidíte, a směrem od Úbyslavy na Tejmlov. Jako musím říci, že pochopitelně přítlačná síla elektrokola má tu obrovskou výhodu, že člověk nemusí řešit, jestli je ten kopec na něj příliš náročný nebo není. Právě tento směr, který jedeme na krásnou vyhlídku. Máme za sebou 24 km. Po tom stoupání na Tejmlov, tak rozhodně každý cyklista, cykloturista přivítá. Krásně udržovaná studánka. Báječnou vodu. Takže mi hodně vyprahlo. No 12 stupňů to nemá, on je to chladnější, ale rozhodně přišla vhod. Děkujeme, duch lesa. Tak tohle je navrácený kohoutí kříž u Nicova. Latinsky Arma Christi, je na něm spasitel a všechny mučící nástroje, kterými byl mučen, než na kříži skonal. Tento kohoutí kříž tady u Nicova byl poničen a byl opraven a zasazen u kostela svaté Markéty u nás v Kašperských horách. No a sem byl zase navrácen zpátky vlastně jeho kopie, tak, aby tady stál tak jako v dávných dobách. A tam vzadu, tak tam jsou právě oni. Chalupy, Studenec, kterým jsme projížděli směrem od Nicova. A teď se zase do Nicova vracíme. Blížíme se k cíli, protože tímto směrem jsou Kašperské hory a toto je silnice z Kašperských hor do Vimperka, kudy jsme jeli při samotném startu. Počasí dneska této trase přálo, takže
pokud by to počasí bylo takové i pro první účastníky této nejdelší trasy, tak za ně bych si to moc přál. Takže zase někdy jindy, milí přátelé, na dalších krásných místech tentokrát, na cyklotrasách, tak se zase někdy uvidíme. Sportu zdar a cykloturistice nazdar! Tak to byla ochutnávka té nejdelší trasy číslo 5, nazvané Trasa Emila Kincla k Divokému Bystru. A divoké to bylo. I tu budete mít možnost s průvodcem projet. Sledujte proto stránky webové našeho města www.kasepohory.cz, kde právě v nabídce pro turisty jsou cyklový lety s průvodcem. No a teď si díky známé aplikaci Relief můžeme tuto 27-kilometrovou trasu znovu projet virtuálně se startem u Kašperskohorské radnice, po silnici směr Řetenice, pak po cyklostezce do Nicova, odtud přejezd směr osada Studenec, pak chalupy, odtud sjezdem zpátky k silnici směr Vimperk a pak opět lesní zpevnělou cestou sjezdem do Úbyslavy. Zde zastávka v Divokém Bystru a pak zpět z Úbyslavy po červené turistické trase směr Tejmlov s náročnějším výjezdem pod Javorník a pak po vrstevnici kolem Kohoutího kříže Unicova zpětné napojení na předchozí trasu z Kašperských hor. Plus minus 28 kilometrů, něco jsem najel navíc, neboť jsem některá místa, přiznám se, hledal. 18. června a jak také vidíte i 25. června, kdy bude připravena zase jiná trasa, ve 4 hodiny je připraven první cyklový let s průvodcem na trase údolím Zlatého potoka na Ždánov. Tato trasa je nejkratší, měří 12 kilometrů, jsou na ní pěkné sjezdy, například krásný sjezd lesní zpevnělou cestou podél Opoleneckého potoka, ale jsou tam také pochopitelně výjezdy, například po nové asfaltové cyklostezce od Plánského mlýna do Řetenic. Pokud máte zájem se účastnit těchto cyklovýletů s průvodcem, tak zavolejte na informační centrum svůj zájem. Minimální počet účastníků je 5, maximální počet je 10. Do 18. června se tedy včas ozvěte a můžete si zarezervovat svoje místa. Takže sportu zdar a cykloturistice zvlášť.